Má dodat podběrák. To bude známé, no. Ale aspoň je to něco. Však to je velké. Ale ze začátku měla hodně sil. Na teď, ale asi budeš vlastně skočit pro podběrák, je podobně, jo? OK, jdu pro něj. Podběrák. První kapr na dovolené. Ano. Pod autem. To pod žádným autem není. Tady, podběrák. Teď to na nic neklikej, budeš mi to natáčet. To natáčím, Matýšku. Teď To potom pošle. je tak stupný, že už to bude. Ale dělej Matýš teda. Ponořit. Máme tě. Matěj, tak se to nenosí. Tak, ne, no. Kde to mám dát? Takže to mám dát. No tam. Ježišmarja. Je dobře. Já jsem zadýchaný. Já jsem běhal tam a zpátky. Dobré. Víte, že já nechci, ať se zamotá. Tady tento táček. Už jsi zamotal. Tady. Ho udělej. Já jsem chytil taky, ale... Ale malého cajna to... A toto je lepší. No ale já ho dělat nebudu, ne? Pustíme ho. Ano. Můžeš si ho aspoň podržet. Takže... Podrž ty ostrice. Počkej. Mami, tuž mě to. No, já ho nebudu zabíjet, takže to s ním budu to... Ne, to ne. No, tak Vychodně ho prosím tě s tím kaprem. Mati, jenom ho takto přidrž. Nedávej ho na ručičky, bude špinavý. No, dokud si nebudu. No, tak ještě jednou. Počkej, no jenom tak. Tak ještě na strýce. Tak se dívej na Teď na mě. Tak. Teď ho dáme zpátky.